Jaký je letošní průběh zimy z pohledu zemědělců, jsme se zeptali Aleny Jahodové, vedoucí ústředního kontrolního a zkušebního ústavu zemědělského v Chrastavě. Letošní zima je po dlouhých letech zase jednou pořádná. Listopad a prosinec ještě neodpovídali tomu, že by mohly nastat takhle velké mrazy, které jsou letos, protože teploty byly normální, srážkově byly oba dva měsíce deficitní. Zlom nastal na počátku ledna, kdy nachumelilo, přišly mrazy a výška sněhové pokrývky v současné době dosahuje 16 cm u nás, jinak byla maximálně 25 cm. Teplota v půdě se pohybuje v 5 cm kolem 0,5 stupňů, což je podle mě docela v pohodě. Rostliny jsou chráněny sněhovou pokrývkou. Myslím si, že tento rok z pohledu jako zkušební stanice prověří nově zkoušené odrůdy ohledně vyzimování. Uvidíme všechno, jak dopadne, až roztaje sněhová pokrývka, jak bude roztávat, jaký teploty nastoupí, ale to všechno nám ukáže až příští období.